Dobrý den, dámy a pánové, jménem Magazius a já vás vítám u dalšího pondělí s PlayStationem. Tentokrát se zahrneme Metal Gear 2 Solid Snake, jak jsem říkal, jedem na Metal Gear maratonu, takže řekl bych, že je na to tak nějak hodná doba. Tohle je můj oblíbený 2D Metal Gear. A když říkám oblíbený, tak to opravdu myslím. Metal Gear 1 není špatná hra, rozhodně ne. Ale je to tak nějak až moc primitivní. A až moc hrubý. Nemáte tam mapu, nepřátelé jsou dost pitomí. A celkově ta hra nevypadá až tak designově dobře. Je hodně málo, já vím, teďka budu znít jako někdo, koho strašně zjímá grafika. Vypadá málo barevně a vypadá trošičku až moc i, no, víte jak. Ale ono to fakt jako závisí. Mně nezáleží na tom, jestli hra používá polygony z 90. let, jestli hra je 2D, jestli je, já nevím, jestli klidně, jestli jenom je, vypadá jako hra na původní Game Boy a má jenom dvě barvy. Ale Metal Gear 2 jednoznačně dokazuje, že to šlo udělat líp. A díky tomu právě se mi líbí spíš Metal Gear 2. Plus Metal Gear 2 má jedno velice dobré intro, které vám teď ukážu, takže čekejte, že několik minut po tomhle nebudu mluvit. Pokud se vám nelíbí, tak ho klidně přeskočte, ale já nevím. Je to na vás. Teď můžete přeskočit zhruba 3 minuty dopředu a pokud to tam ještě bude, tak možná ještě trochu dál. Ale já se na to s klidem podívám, i když se na to dívám po asi, nevím, 20. Bůh ví kolikátý. Stále se na to rád podívám a rád si hlavně poslechnu tu hudbu, která je geniální samozřejmě.
Dámy a pánové, to bylo úžasné intro, aspoň podle měřítek MSX, které jsou upřímně ne až tak vysoká, jako je tohle většinou. Pokud jste hráli nějaký jiný hry, minimálně když se podíváte na Metal Gear 1, na MSX 2, což opět tamhle ten počítač pravo nahoře, tak můžete vidět, že se to drasticky zlepšilo. Drasticky. To až neuvěřitelný, co z tohohle stroje dokázali vymačkat. Stroje, který v podstatě mám pocit, že nebyl o moc silnější než NES. Nejsem si jistý, samozřejmě. Nedělal jsem žádný hluboký průzkum na to, ale podle tak nějak jako počtu spriteů na obrazovce a barev a tak podobně, odhaduju, že asi nebude o moc silnější. Možná bude dokonce slabší. Každopádně, bez dalších keců, pojďme se dát do hry. Game start, prosím. Original. Tohle je stealth hra, lidi. Takže opět tomu dám trochu více času, než bych dal obvyklé hře. To je, že tomu dám více než 20 minut. A mám pocit, že se mi malinko glitchuje zvuk. Trošku. Budu to překládat, nebudu to číst. Příběh, co jste mohli vidět v tom intru... No já nevím, pokud vás zajímalo, tak jste si asi přečetli. Ale stejně vám ho shrnu. Hrozí válka. Po konci druhé světové války v roce 1999, kdy se odehrává tady ta hra, došla ropa. A svět trpí energetickou krizí. Objeví se český biolog Kiomarv, který objeví Oilix, mikrob, který je schopný syntetizovat velice kvalitní ropu. Zatímco v Zanzibaru zvítězil volby nějaký velice známý týpek z prvního dílu s názvem Big Boss. Samozřejmě tady nevíme ještě, že je to von, ale přijdem na to, samozřejmě. Big Boss vyhrál volby a ze Zanzibaru udělal velice vojensky zaměřenou zem, která shromáždila jaderné zbraně, unesla českého biologa Kiomarva, který má svůj Oilix, a no začala napadat lidi kolem sebe. A s Oilixem, to jest jediným, v této době jediným zdrojem ropy a jadernými zásobami od všech různých zemí, od kterých to nakradla, plánuje Zanzibar ovládnout svět. Naším úkolem je samozřejmě tomuto zabránit. Právě jsme v Zanzibaru, naším úkolem je infiltrovat základnu, tady tu, osvobodit doktora Marva, a to vypadá jako, že je to všechno. Samozřejmě se toho objeví daleko víc. Snake, právě včas. OK, teď nám v podstatě Campbell, což je náš nový velitel, řekne to samé, co jsem vám řekl teďka. Ano, máme vysvobodit Kiomarva, už to víme, děkujem. Právě nám říká o tom, co je... A tady nemám zrovna myš, ani když bych ukázal na obrazovku, tak mi to moc nepomůže. Ale pokud se podíváte do pravého horního rohu té extrémně malé obrazovky, na kterou se teďka díváte, tak tam je takovej... Taková zelená síť, 3x3. A když se na ní podíváte, tak to je v podstatě náš radar. Ten nám bude říkat vlastnosti o mapě. Je to v podstatě naše mapa. Je to taková minimapa naše, jo. Bude nám říkat o tom, kde jsou naši nepřátelé, kde jsme my, a případně nám bude ukazovat náš cíl. Což se nám samozřejmě bude hodit, až budeme hledat Kiomarva, poněvadž Kiomarv má v sobě zařízení, jakousi nějaký typ GPSky, která je ho schopná sledovat, takže podle ní ho máme najít. Samozřejmě s tím se stane dost šílených věcí, mimo to, že to zařízení, který měl doktor Kiomarv na sobě, bude nosit absolutně někdo jiný. Což ale pokud jste hráli nějaký Metal Gear předtím, tak asi čekáte, poněvadž
No tak jak vždycky vypadá. Jednoduchá mise zpočátku, která se fatálně podělá, musíte to celý dělat složitě. A je to zajímavý. I když už jsem to sám okusil několikrát. Jo, samozřejmě, funguje tady to samé jako Metal Gear Solid, to jsem taky chtěl říct. Metal Gear 2 Solid Snake je v podstatě Metal Gear Solid v 2D. Všechny mechaniky, které, nebo téměř všechny mechaniky, nechci tak úplně říct všechny, poněvadž jsem možná na nějakou mohl zapomenout v tom, jak se snažím teďka mluvit z patra, ale mám pocit, že téměř všechny mechaniky z Metal Gear Solid jsou Metal Gear 2. Jediný rozdíl mezi tady těma dvěma je ten, že Metal Gear Solid je na PlayStation 1, to je na konzoli, která je daleko známější, nebo spíš na systému, který je daleko známější než MSX, který, jak jsem říkal už v prvním videu, vyšel akorát v Japonsku, v Nizozemí a možná v Rusku. A to je celé. A zároveň, že Metal Gear Solid je 3D a taky to je tam více cutscen, ne, že by tady nebylo něčeho podobného jako cutscene taky hodně. Mohli jsme vidět, že tahle hra má hned dvě intra, což je dost na rok 90. Většina her v téhle době měla buď jedno intro a to trvalo tak, no, do jedné minuty by se to vešlo, teoreticky. Jo? Tady ta hra, dvě intra, které zabrou 5 minut. Takže ono jako byste mohli si říkat, jo, dřív nebylo tolik cutscene, Metal Gear úplně nebyl zamýšlený, aby měl tolik cutscene. Ne, byl. Už od první Metal Gear měl jako dost, ne cutscene, ale takovýhle míst, kde s někým kecáte. Jo, nám v podstatě opět řekne to, co už jsem řekl teďka, a svoji frekvenci, která je vitálně důležitá, vzhledem k tomu, že pokud neznáte frekvenci, tak mám pocit, že jo, jste celkem na nic. Ale ne, zpátky. Musíme počkat, až on bude doleva. Nebo teda doprava. Jo, teď jde doprava, teď se dívá ten tudy, což znamená, že můžeme jít sem, projít tudy. Tak se mi to líbí. Je třeba být tady velice opatrný, jako ostatně většině stealth her. Tomu, že já to fakt nechci podělat, teď nám řekne, že se můžeme plížit. Opět další věc, která nebyla v Metal Gear 1. A je tady. Já to prostě mám radši. Já mám radši, když mám hru, když mám stealth hru, ve které se můžu plížit. Takže věřte tomu nebo ne, dřív to nebyl standard. Když ještě neexistovaly stealth hry, proto to byl standard. A já mám pocit, že mě tady někdo nachytá. Za chvíli. Takže já se na tohle prevíta počkám, až on půjde zpátky. Doufejme teda, že půjde někdy zpátky, že se nedozorne tam tvrdnout až do konce svých dní. Což by bylo velice nehezké, takže já doufám, že půjde už konečně sem. A on netudy, to je ještě lepší. OK. Já počkej, to není lepší. To není lepší, já chci, aby šel pryč. Já chci, aby šel hodně daleko pryč. Hlavně chci, aby nestál u tady ty díry v oplocení. Tak se mi to líbí, chlapče, tak se to dělá, jak to má bejt. Ale ne, nevraci se zpátky. Mě snad děláš srandu. Ale ne, on teď půjde zpátky, že jo, celou cestu. Když počkej, já tohle z něj můžu využít. Hej. Pa. Tohle je důvod, proč hraju stealth hry, lidi. Protože si rád dělám z lidí takhle srandu. Když se jim proplížím přímo pod nosem. A není nic lepšího, než prostě pocit, když utečete haldě týpku a pak se jim schováte v nějaký krabici přímo před očima. Uf, to bylo jen tak. Tak, on teď půjde sem? Ne, nepůjde. OK. Tady s tím týpkem jsem měl problém, i když jsem tohle hrál poprvé a to jsem nenatáčel. Což má značit, že jsem měl daleko lepší. Že jsem hlavně používal mozek, což se mi většinou nestává, když dělám nějaký let's play nebo jakýkoliv komentář, jakýkoliv typu. Ale ne! Sakra práce. Oh shit, pickle!
Ale ne, já tady asi umřu, protože... No, proč asi, že jo? Protože jsem idiot. Ne, počkej. Tohle možná zvládnu. To možná zvládnu. To zvládnu. To dáš. To dáš. Nikdo tě nevidí. Super. Máš zbraň. Vem zbraň. Okamžitě si obuj. Ne obuj. Navem. Navem, pane bože. Ale ne. To byl ten nejhorší zvuk, který jsem vydal po dlouhé době. Continue. Kde budeme pokračovat? Co budeme vůbec někde pokračovat? Nikde! Jej! Tohle je old school obtížnost lidí. Žádný pokračování. Chcete snad, aby tady byly checkpointy? Co jste, ježiši, když jste po sedmtkovi nějaký checkpointy? To nepotřebujeme checkpointy. Hezky začínáte, jo. Úplně od začátku, nebo od začátku levelu. Checkpointy. Ne, že by mi vadili checkpointy. Naopak. Mám pocit, že některé hry bych nebyl ochoten, nebo asi byl ochoten, ale trvalo by mi to stejně, jako když jsem vyhrával Bioshock, System Shock. Bum, bum, bum. A je dole. Plukovník se nám snaží něco zoufale říct, ale my ho budeme ignorovat, protože je to zbytečné. Už to víme, že se můžeme krčet díky plukovníku Campbelle. A on sem teďka jde tenhle blázen. Ho budu muset pozdravit s pěstí v ruce. Pěstí v ruce. Bože. Pojď sem. Bum, bum, bum. Je lepší se zbavovat stráží, tak nějak prosichr. Jistíš. Tak, teď se budeme snažit to nepodělat grandiozně. A uděláme to tak, že si počkáme jednoho strážného a uděláme hají. Píš hodnotíme udělat hají. A nebo půjdeme hardkorově a zkusíme to udělat přesto, že on jde tudy. Já si počkám, že až tady ten týpek půjde doleva, bude teda doprava. Sakra stalo. Bliká obrazovka najednou. Tyjo, jdi pryč, chlape, jdi pryč, já ti říkám. Ten vzduch tady pro tebe není zdravý. Běž doleva. Nebo nahoru, to je taky dobrý nápad. Super, chlape, tak se mi to líbí, jak se to dělá. Tak, ty, tak se to nedělá, ty máš stát tamhle, máš se otočit zády a čekat, až ti dám ránu do hlavy. Tyjo, ty seš absolutně nemožný. Jak ty můžeš být strážný, tyjo? Se ani nenecháš omráčit. To je hrozný. Ještě štěstí, že nevidíš skrz tu díru. Byl pěkně v prčicích. Ale ne, ten týpek tam má asi nějakou... A, už jde dopryč, OK. Ale ne! Cože, on mě viděl přes... Tak to je teda kolosální dick. Cože, přestaň se krčit, tak idiot! Ty tamhle šachta! To zvládnu! Šachta! Rychle! Šachta! Skrčte! Yes, šachta! Zachránce všech sneakerů. Všech snakeů. OK. Meration, použijem ho? Asi ne. A máme pistoli a tu bychom si možná mohli vzít, a, nebo ne. Jo, šachty. Si vzpomínám, že v Metal Gear Solid jsem moc neměl dát šachty. Vzhledem k tomu, že... No víte co, no, malý prostor a tak. A hele, náboje. A tady to vůbec nevadí, tady prostě je to jenom... Tak jako takový příjemný. Příjemný místo, kam můžete zdrhnout. A tudy nechci, děkuji, tam už jsem byl. Podíváme se, co je zde za úžasnosti. Patrně nějaké místo. A hele, ono to načítá. Super. Jo, my jsme právě někde, kde vůbec nemusíme být. Hudba je tady úžasná. A jo, tady platí to samé jako v Metal Gear jedničce. Jakmile opustíte místnost, tak se tam respawnuje všechno, co tam bylo, což se občas hodí upřímně. Protože se vám to bude, no, hodit, no, jak jinak to říct. Tak, vypadá to, že to bude tudy.
Tak, tady bychom měli jít už, jo, tady už jsme na místě, kde to má smysl. Když mám pocit, že solicny, který ještě pořád nevypadá úplně jako, no. Já nevím, to se mi připomíná spíš Big Bosse z Metal Gear Solid 3. Než klasického Solid Snake, jako známe z Metal Gear Solid. Ale opět, puntičkářství. Ne hlavní důvod, proč se o tím zabývat. A hele, to je Holly. A kde jsi, sakra zač? Je to novinářka. Tyjo, novinářka. Kde už jsme jenom viděli novinářku a dělala problémy? Gorky 17. A ne, asi jich bylo víc těch her, kde jsem neviděl novinářku, ale se akorát teďka nemůžu vzpomenout. Určitě jich je ale víc. Fak aplaus k tomu, kdo složil muziku pro tohle. A tady nikdo není, to mě velice znepokojuje. A hele mese, co pak to tady je? Tady to místo si pamatuju. Tady se mi to celkem líbilo a víte proč? Víte tam tu věc dole, jo? Tam tu věc, to je šachta, kam se můžete jakoby schovat. Velice, velice užitečné, ale pokud vás zrovna hledají a vidí vás tu povede ty šachty, jo, není to hezký. A tady platí zároveň jedna nepříjemná věc, nevím jestli to, již nejsem si tak úplně jistý, jak moc to platí, ale pokud jste, mám pocit, moc daleko od tady toho jakoby místa, ne, uf. Budeme na ně muset asi fikaně, budeme mu muset takhle omráčit. Že počkej chlapče, já se tady stoupnu do velice příhodného rohu a budu na tebe čekat. Jako hodná matička. Jako hodná tetička ti dám pak ráno do hlavinky za to, že jsi zlobil. Hlavně za to, že nechci, abys tady patroloval. Hlídkoval. Patrolovat není slovo. Jo, tenhle týpek vás může vidět, pokud jsme hodně blbí, jako já teď. Sakryš. Asi bych si měl dávat větší pozor. Tyjo, přestaň se dívat doleva a doprava a začni dělat věci, které jsou užitečné. Třeba si stoupni dozadu a čekáš nějak, až ten týpek v zeleném kostýmu projde. To je velice užitečné, víš o tom? Neříkejte mi, že se teď bude dívat. Uf. A žádný uf, protože my teďka s ním nemůžeme prostě nic dělat. Pokud my půjdeme doleva, tak on nás uvidí. Takže musíme počkat, až on jde. Díje už, pane bože! Super. Může to netrvalo tak dlouho. Ale nebo je to další blb. Ale počkej, to můžeme vyřešit tady tu. Ten proto problém dlouhodobý. A víte, jak ho vyřešíme? Stoupneme sem. Počkáme tady. Hezky, takový pěkný schovávací místo. Tak se mi to líbí. Tak, teď si prosím tě stoupni. Ale ne, ty seš nepoučitelný, viď? Ty seš prostě nepoučitelný. OK. Já teda počkám, až půjdeš doleva. Zkusím to s tebou synchronizovat. Musím se podívat, jestli se náhodou... Ježiš, on teďka... Teďka čeká. To je hezké od něj. Ale zrovna teďka jsem ho nechtěl bacit. Takže by mě mohl vidět. Yes, teď je správná doba. Tak. My nemáme ani jeden keycard teďka, co se mi nelíbí. Velice, velice nelíbí. Ale ne! Zákeřnej, prevít. Čekal tu. My bychom se mohli schovat tam. A nebo zajít do šachty. Dech šachten. Ale ne. Ale ne. Ne. To je svinstvo toto. Sakra práce, musím se naučit zdrhat. Hup. Hop. Vyhýbání se nábojnicím, co to jde? Teď máme už pomalu života. Ale nebo nás viděl i tady, to je prvíctvo. Dámy a pánové, tahle hra je velice těžká hra, když u toho máte mluvit.
Nedivím se, že na toto nedělá moc lidí let's playe. Fakt ne. Ale řekl bych, že na stream by to nebylo až tak hrozný. Občas bych něco řekl, takže možná uvidíte nějaký stream z této hry. Možná taky ne, protože budu líný prase a nebudu to chtít dělat a zabývat se s tím, jak moc rychlej mám internet a tak. Každopádně. To je konec tohoto videa, dámy a pánové. Pokud se vám video líbilo, dejte like, comment, subscribe. Všecko možné, co můžete. Případně sdílejte toto video, pokud chcete, nevím, dát vědět, co se díváte. Na kterýho idiota se díváte. A já se s vámi loučím. Uvidíme se u dalších videí.